Jestli samozřejmě o Lubíru Gáliho, když je na druhé konci republiky, Venda Kováče, že je tady chceme jirmácí, tak Alešková a Kaválek, ten je někde na prostředku. Tady na Fuxoil Agroparely líbí, patří technická trať a ohňostroj, tak s tím se dá jenom souhlasit, že ten ohňostroj byl skutečně parádní a trať se letos povedla vybrat. Thank you.
směry do 2-litrové třídy patří, já přiznám, že nevím, jestli tam je přímo 2-litrový motor, rozhodně. Aleš Kaválek, který jede s Jaroslavem Mikem, obsadili druhou příčku ve třídě A7, ve třídě A do 2 litrů. No a pokud tohle auto vidíme na cílové rampě, tak potom...